Ta fanfára vítězů bude patřit opět brněnské taneční skupině. Já poprosím o ten slavnostní zvuk. Se známkami 1, 1, 2, 3 a 3 si pro zlatou medaili brněnské části soutěže přichází Beat Up Brno. Oceněna byla choreografie s názvem With My Hair se startovým číslem 177. Tohle jsou vítězové brněnské části dětských hiphopových formací druhé národní ligy. Získává nejenom pro medaily, ale velký do společnosti Koupova, reprezentace národního společnosti Nestlé a také poukaz na stanovení 40 korun na zahraniční pobyt v Itálii. Kanály nejenom pro celý sobor, ale i do pro. No a jak představová tady, dámy a pánové, já doufám, že tady vydržíte i na juniorské kategorii, protože naši partneři pro vás připravili zajímavé stánky, ať už je to společnost Kezela, tak také stánky s nabídkami Slow for Style, či Pineapple Shoes, takže můžete využít, podívat se, co všechno se dá na dnešní hovor nabídnout, také se můžete občerstvit v rámci našich horních galerií, zakoupit si za výhodné ceny nápoje Jupí, či Rájec. Potlesk pro vítěze a přechází teď vyhlášení Jihomoravské a Vysočenské části dětských hiphopových formací druhé národní ligy. Soutěžili 3 choreografie. Začínáme tedy bronzovou pozicí. Ta se známkami 3, 3, 3, 3 a 3 patří startovním číslu 162 Mighty Shakes Nojmo a choreografie bronzová pozice. 3. místo pro Mighty Shakes Nojmo. Pojďte za námi, pojďte si pro bronzové medaile, diplomy, sladkosti, pozornosti od partnerů soutěže. Tak, postupujeme ve stříbrné pozici.